den tímto videem bychom vás my, jako dětské zastupitelstvo základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, chtěli pozvat na výstavu o významné Miladě Horákové. Tato žena obětovala svůj vlastní život pro boj proti nacistům a komunistům. 27.6. můžete po Milovicích najít kamery s jejími portréty jako připomínku dne jejich úpravy. Výstava se uskuteční sobotu 26. června na zahradě školy. Právě tyto kameny budeme moci v Milovicích během tohoto víkendu najít. Ani neřekl víc než, tady máš sestřičku. Když jsem tě tak držela v náručí, nevěděla jsem strachem o maminku, zda má mít sebe radost, nebo tě nenávidět jako ohrožení jejího života. A pak si rostla. Byla si rozkošná jako panenka a já jsem se sebou chlubila svým známým. A od těch dob, kolikrát to bylo, že jsme na vás a jen na vás spoléhali. A já, moje milovaná sestřičko a Pepíčku, stojím znovu před vámi a prosím vás. Vemte na sebe ten těžký úkol a dělejte rodiče na Janě. A tak, dceruško jediná, holčičko Jano, život je nový, má naději. Mé budoucí promítnutí. Žij. Uchop život oběma rukama. Do svého posledního dechu budu se modlit za tvé štěstí. Mé drahé dítě. Je to zvláštní shoda okolností. Když se měla narodit Diana, udělala jí místo na světě naše máma. Teď dělám tu výměnu životů zase já. Přived na svět celého, zdravého a krásného člověka s pevnými nervy. Neplačte, neteskněte moc, je mi to takhle lepší, než pozvolna umírat. Dlouhou nesvobodu už by mé srdce nevydrželo. Takto se rozletím do polí a luk, strání a k rybníkům, nahory i v nížiny. Budu zase nespoutaná a ten klid a mír.